Firma Prantl ze Žirovnice se specializuje na výrobu uzenářských výrobků a má dlouholetou historii. Původně ta firma vznikla už v roce 1889 a nedávno jsme slavili 130 let. A když půjdu jenom k naší teďka momentální rodinné historii, tak firma nám byla v rámci restituce z privatizací navrácena roku 1992, kdy vlastně o to požádal náš otec, protože v roce 1948 ji znárodnili dědovi. A od roku 92 už tady jsme jako rodina. Současní vedoucí pracovníci bratři Prantlové nepochází ze Žirovnice. Přesto k tomuto městu mají vřelý vztah. Pochází odsaď naši rodiče. Tady otec je tady ze Žirovnice a mamka je tady vedle zpočátek. A protože se stěhovali za prací, tak bydleli v Ostravě a tam jsem se i já s bratrem narodil. Zvykl jsem si a dneska bych to nevyměnil. Jsem rád, že jsme tady a je tady opravdu moc hezky. Já mám Žirovnici moc rád a líbí se mi a žije se nám tady, já myslím, dobře. Letošní rok byl pro řadu firem rozkolísaný a náročný. My jsme vlastně nepocítili žádný úbytek, nějaký zásadní odbytu. Jo, takže nedoplácíme nějak na tu krizi. Samozřejmě jsme spíš jako čelili spíš personálním problémům, než nějakému snížení té poptávky a spíš prostě jsou zákazníci, kteří brali míň a ti druzí, prostě, kteří mají ty obchody, které se nezavřely, tak ti brali víc. Takže tohle to navíc, ten rok pro nás ani nebyl špatný. Klesla cena surovin, ale to, takže po ekonomické stránce my jako firma, byť všude slyšíte, to je všude prostě špatný, tak my jako firma jsme na tu covidovou krizi zatím nějak zásadně nedoplatili. Podnik dodává své produkty do velkých řetězců, ale i menších obchodů s regionálními potravinami ve všech koutech republiky. Expandují také do zahraničí, především na Slovensko a v menší míře i do Anglie. Žirovnická firma se vydala cestou nových moderních technologií a zkvalitňování výroby. My se snažíme zvyšovat produktivitu v podniku. To znamená, všechny technologie, které nakupujeme, vždycky jsou cílené k tomu, abychom pokročili v rámci produktivity. A co je důležité, určitě velký tlak v poslední době je na balení výrobků. Takže nejvíc investic v poslední době proudí do balící techniky. Největší zájem je o menší balení. Zákazníci dneska preferují většinou spotřební balení, které si odnesou domů, hygienicky zabalené. Určitě i ten trend souvisí s vývojem, který bohužel v poslední době je nepříznivý v rámci zdraví a ty trendy se tímto způsobem mění. Naší zásadou je s kvalitou jít stále dopředu. I když konkurenční boj je veliký na trhu, cenové tlaky jsou veliké, ale my se stále držíme zásady kvalitu nesnižovat, naopak stále zvyšovat. Prantlova rodinná firma se specializuje především na kvalitní uzenářské výrobky. V zásadě se dá říct, že v posledních letech se ten obsah masa neustále zvyšuje. I nejnižší obsah masa ve výrobku se pohybuje na hranici 80%. Samozřejmě nejde to paušalizovat, každý výrobek je jiný, jiné složení je párku nebo šumky, ale obecně se to tak dá říct. Nabízíme veliký sortiment, například šumky, to je náš takový zásadní sortiment, ale jsou to i různé drobné výrobky jako párky, klobásy, špekáčky. Konec konců špekáčky tady ze Žirovnice jsou známé po celé České republice. Jsou to různé speciality, uzené masa. Jediné, co vlastně nevyrábíme, jsou vařené výrobky typu jitrnic, jelit, tlačenek a konzerv. Bratři popřáli svým zákazníkům, spolupracovníkům i občanům do nového roku. Veškerý úspěch firmy závisí na kolektivu. Dneska bohatstvím firmy jsou zaměstnanci. Bez schopných a loajálních lidí bychom určitě takových úspěchů nedosáhli. Je hodně zdraví, protože ten zbytek prostě nějak máme šanci vybojovat, ale to, co se děje, tak vlastně to zdraví začíná být prostě na prvním místě, jednoznačně, takže hodně zdraví všem.